Miliony hodin proseděli Pražané za poslední čtvrtstoletí v úřadovnách bytových referátů. Miliony hodin čekání na zázrak. Jenže v Praze se za tu dobu nestavilo ani tolik, aby to stačilo nahradit domy, které už dávno dosloužily. A tak je dnes v Praze 87 tisíc žadatelů o byt. 87 tisíc rodin, které čekají. Mladí jsou tady od 68. roku. Čili teprve asi půl druhého roku, tak. Že? A teď mají tady malé, jak vám to asi vyhovuje? No jak nám to vyhovuje? My chodíme jeden vedle druhého a musíme se jeden druhému vyhýbat. Potřebovali bychom trochu větší místnost. No. Tady na tu nyní, koupel na tu nyní. Takže se tlačíme. Prát tady musíme, koupat to dítě tady musí. Teď vás asi bude potřebovat? No, ona půjde za náma, že jo? A jakou máte naději? No, my nemáme žádnou naději, protože když přijdeme na byťák, no, tak tam nám řeknou, bohužel nemáme. A když přijdeme k druhému, třeba k referentovi nějakému, tak řekneme, pokusíme se udělat, něco zařídit, no a za půl roku zase řeknou, bohužel, nejde to, no, máme naléhavější případy, než jste vy. Jo. Co vám konkrétně například poradili? Poradili, no, tak například, aby jsme se přestěhovali k mamince a mojí 17letou sestru, aby jsme nastěhovali sem. A jak maminka bydlí? No, maminka bydlí, má jednu místnost, sice první kategorie, ale je to v suterénu a vedou jí bytem felikálie, teda potrubí s felikáliem, no. Máme tam popelnice a dvůr, no, klepe se tam furt. Plesnivý to tam je, tam promočená zeď. Takže prostě by to bylo totéž v růžovém. No a ne? Taky za to, že sestra dělá průmyslovku, tak by se nemohla zajedno učit. No, hold, je to jedno jako druhý, no. Jak byste to chtěla řešit, babičko, celou tady tuhle záležitost těch mladých? No. Co bych mohla lepšího řešit, než kdybych já zavřela oči a odešla?